Anteokulaté je kouzlo z černé magie, po jehož zásahu vyrostou na hlavě oběti parohy. V roce 1996 bylo použito na pánci Parkins znovu při efektním opouštění výuky na škole čar a kouzel v Bradavicích Fredem a Georgem Weasleyovými. Zásah si zasloužila pravděpodobně tím, že byla ve vyšetřovatelském sboru, který pomáhal udržovat pravidla nastolené všemi milovanou Dolores Umbridgeovou. Další den pak Pansy strávila na ošetřovně. Anteokulatia pochází ze slov ante, které ve španělštině znamená jelenice a v latině a pár dalších jazycích znamená před nebo nad. Slovo oculus je pak z latiny a znamená oči nebo vidět. Dohromady by pak toto zaříkávadlo mohlo znamenat vytváření parohů nebo mohlo odkazovat k něčemu, co bylo v místě nad očima, kde se parohy vytvářely.